Takže ještě jednou dobrý večer. Ahoj, vítám vás tedy u našeho dalšího dílu online open days na Shoreout Vysoké škole. Nyní bych vám rád představil naše hosty. Začnu nejdřív u dám, první dámou a naším hostem je tedy Věrka Herčutová, praktikantka zahraničního oddělení Shoreout Vysoké školy. Věrko, mohla bys nám o sobě říct na představení pár slov? Určitě, tak jak již bylo řečeno, jsem praktikantkou zahraničního oddělení. Zahraniční oddělení se vlastně stará o všechny naše studenty i akademiky, případně další zaměstnance, kteří mají zájem vyjet na zahraniční pobyt. A zároveň také pečujeme i o studenty, kteří na naši školu přijedou strávit semestr nebo dva v rámci programu Erasmus+. A kromě toho, že jsem praktikantkou zahraničního oddělení, tak jsem také absolventkou bakalářského studijního oboru řízení lidských zdrojů a v současné době studuji navazující magisterský obor mezinárodní marketing. Tak já ti děkuju, Věrko. A rád bych sem představil naší druhou kolegyni, kterou je Ivča Hanzlíková, také studentka a také praktikantka na naší škole. Ivčo, mohla bys nám o sobě říct pár slov? Určitě. Tak, já teda mě už asi znáte i z předešlého živého vysílání. Jak už jsem zmiňovala, tak jsem teda v pátém semestru bakalářského studia řízení lidských zdrojů a aktuálně vykonávám povinnou praxi na marketingovém oddělení Shoreout Vysoké školy. A to je asi tak ode mě všechno. Děkujeme a nakonec pána. Čímž je pan Kasal, člen katedry kvantitativních metod. Dobrý den. Tak bych vás poprosil, kdybyste pár slov o sobě mohl vám říct a podělit se. Tak jmenuji se Petr Kasal a pracuji na katedře kvantitativních metod. Výuku se zabývám především předměty jako matematika, statistika a podobné předměty s podobnými názvy. A kromě těchto profesních koníčků mám ještě koníčky, které souvisí především se sportem. Mám prakticky všechny sporty, zejména ty odborové, a právě z tohoto důvodu mám tady u nás na škole na starosti i věci, které se týkají právě pohybových aktivit, takže se mnou kromě výuky těch zmíněných předmětů můžete setkat i při sportování. A máme tady, možná na to přijde ještě řeč, založený univerzitní sportovní klub, kterého jsem předsedou, tak to je taková moje druhá tady pracovní činnost. A dále ještě pod nás spadá pořádání adaptačních pobytů, takže pokud nám pandemie dovolí v příštím roce, tak je možné, že se setkáme i v září před začátkem semestru na jednom takovém pěkném rekreačním středisku Chatičkovém, kde probíhá tradičně seznamovací pobyt pro studenty budoucích prvních ročníků. Super, takže moc krát děkujeme za představení. To jsou tady naši dnešní hosté našeho dnešního vysílání online open days na Shoreout Vysoké škole. Pro začátek bych se vám rád řekl, že určitě v průběhu celého našeho live vysílání můžete podávat vaše otázky, co by vás zajímalo, jestli se chcete zeptat na něco konkrétního, na zahraniční věci, například jak je to s matematikou u nás na škole, nebo kde můžete strávit praxi, tak určitě neváhejte a pište nám tady do komentářů a my vám moc rádi odpovíme. První komentář už slečna Veronika se optala, a to dokdy si může podat přihlášku. Veroniko, přihlášku na naší vysokou školu si můžete v prvním kole podat do 30. dubna 2021. Následuje několik dalších kol přihlášek, kdy to poslední čtvrté kolo končí až v září roku 2021. Takže máte na to dostatek času, ovšem pokud byste se chtěla přihlásit například do motivačního programu, je zapotřebí přihlásit se v tom termínu prvním, a to tedy opakuju, do 30. dubna příštího roku. Tak, to byla tedy první otázka od vás, od diváků, a já bych se rád teďka zmínil o našem novém projektu, o našich webových stránkách www.naskokpredstartem.cz, kde se dozvíte více o naší soutěži, kterou momentálně pořádáme. Jedná se o soutěž, kdy můžete vyhrát roční plné stipendium na naší škole, to znamená celý jeden rok na dva semestry. To získá hlavní první místo a dále pak máme i odměnu pro druhé a třetí místo a zde za druhé a třetí místo můžete získat plné stipendium na jeden semestr na naší vysoké škole. Platí to jak pro budoucí bakaláře, tak pro budoucí magistry, ať už studujete prezenčně nebo kombinovaně. Jediná podmínka je, že na našich webových stránkách www.savs.cz si musíte podat přihlášku ke studiu a budete automaticky zařazeni do tohoto slosování. Tak já se podívám, jestli máme nějaké další otázky u vás. Tak,
na otázky si ještě počkáme, jak jsem teda zmínil, určitě se neváhejte na cokoliv zeptat. A teď bych se rád zeptal Ivči. Ivčo, ty na naší škole momentálně jsi teda v pátém semestru a v pátém semestru, jak možná někteří víte, na naší škole je povinná pětiměsíční praxe. Tuto praxi můžete vlastně vykonávat u různých zaměstnavatelů a mimo jiné právě i přímo na naší škole a u vysoké škole. Ivčo, jak to máš ty? Já v současnosti teda vykonávám povinnou praxi na marketingovém oddělení právě u nás ve škole, s tím, že samozřejmě spolupracuju teda na všech tady těch vlastně akcích a tak, a myslím si, že teda jako z mého pohledu je ta praxe právě tady na škole prospěšnější pro nás, pro studenty, tím, že vlastně se dostaneme ještě víc do povědomí, i když teda ta naše škola jakoby, tím, že je menší, tak vlastně je to víc takový osobní, ale vidíme způsobem za mě, to je třeba ještě víc jakoby osobní, takže se dostaneme třeba do povědomí tady profesorů. Takže třeba mě to má víc výhod teda z tady na toho pohledu, co se týče studia. A myslím si, že jakoby celkově je to přínosnější vlastně takhle pro nás. Určitě, super. Tak já ti děkuji za odpověď. A ještě bych jsem doplnil, že samozřejmě v praxi tu pětiměsíční povinnost můžete vykonávat hlavně i u našeho zakladatele Škoda Auto, kde vlastně praxi vykonává, dalo by se říct, většina našich prezenčních studentů, ale nabízíme i možnost tuto praxi vykonávat v zahraničí. Na to už bych se zeptal Věrky Jarčutový, protože ta s tím má již své zkušenosti. Takže Věrko, co bys nám povídala o své povinné praxi? Tak pokud bych tady měla začít svou zkušeností, tak já jsem strávila půl roku, tady ten pátý semestr praxí v Bentley v Anglii. Pracovala jsem tam na nákupním oddělení jako asistentka týmu, který se zabýval změnami na vozidlech, jak současných, tak prototypů. Ta praxe byla velmi přínosná, nejenom, že jsem se potkala se spoustu zajímavých lidí a vyzkoušela jsem si novou práci, ale také jsem měla možnost procvičit si angličtinu, trochu cestovat, vydělat si nějaké peníze. Takže ta zkušenost za mě byla perfektní a já bych určitě doporučila všem našim studentům i uchazečům, aby tuto praxi v zahraničí zvládli. Super, tak já ti děkuji. Určitě, jak řekla Věrka, ta praxe v zahraničí je naprosto skvělá příležitost, jak získat vlastně nejenom ty jazykové dovednosti, ale tu tady nabitou teorii si ověřit opravdu v reálném světě. A slečna Veronika se nás ještě ptá, zdali je u nás potřeba dělat přijímací zkoušky. Na naší škole, tu vysokou školu, se přijímací zkoušky nedělají, probíhá zde klasické tzv. Přijímací řízení, které spočívá v tom, že si podáte přihlášku a následně budete přijati. Takže přijímací řízení jako takové, že by byly výběrové testy, byl by daný percentil a počet lidí, který by byl přijímán, tak to na naší vysoké škole není. Tak, teďka bych se rád ještě zeptal, protože určitě vás jako nové studenty bude zajímat ten přechod ze středoškolského studia na to vysokoškolské. Je to samozřejmě nové prostředí, nové zkušenosti, je to prostě velká neznámá. A rád bych se zeptal Ivči, právě je nějaký způsob, jak škola těmto novým nastupujícím studentům pomáhá? Určitě. My tady máme vlastně takový projekt, jmenuje se to Buddy System. Je to vlastně koncept, ve kterém naši aktuální studenti ať bakalářského anebo magisterského studia vlastně se spojí s uchazeči o studium, kteří vlastně podávají přihlášky nebo mají zájem k nám na škole studovat. A vlastně celý ten buddy systém spočívá v tom, že ten student u nás na škole kontaktuje toho uchazeče o studium, který mu je přidělen regionálně, to znamená, že co nejbližší okolí tomu, kde bydlí vlastně ten badík, se přidělují ty ostatní uchazeči. A je to vlastně z toho důvodu, aby co nejvíc ho informoval o tom vlastně, jak to tady funguje, jak to bude fungovat s tím, když bude někde bydlet, jak se sem dostane a celkově prostě o informace vlastně tady o škole, jak to funguje se stipendy, jak to funguje s kredity, jak by měl znát náš školní systém, takže a jak to tam funguje, celkově informace třeba k praxím nebo většinou i hodně předmětů se ptají a využívají právě uchazeči a potom následně studenti vadí vlastně ještě předtím, než nastoupí k nám na školu, ale vlastně i potom, když se třeba ptají, jak to funguje, když si chtějí udělat rozvrh, nebo jak to funguje s tím, když třeba si chtějí zapsat na jeden předmět, nevědí, kterého by učinícího si vybrat a tak dále. Je to vlastně takový partner pro toho nového studenta, tak aby vlastně zvýšil tu jeho úspěšnost tady ve škole. Tak to bylo taková co bude systému vlastně programu, který máme pro vás jako pro nové uchazeče, který vám určitě pomůže při nástupu do našeho studia. A spoustu otázek se týká nejenom tady při našich online open days, ale například na Gaudiánech, mimo otevření dveří a tak, se spousta studentů ptá, jak je to u nás s matematikou, v kolika se učí semestrech,
ve všech oborech a specializacích, které nabízíme. Na to bych se zeptal zde nejpověřenějšího pana Kasala, jakožto člena katedry kvantitativních metod, jak je to tedy s tou matematikou? Tak většina studijních oborů, které se u nás studují, teď mám na mysli to bakalářském programu, tak tu matematiku obsahuje jako povinný předmět, a to konkrétně ve dvou vlastně vydáních, jedna je to matematika 1 v prvním semestru a potom matematika 2 ve druhém semestru. A vlastně jinou výjimkou je obor řízení lidských zdrojů, který tyto předměty u nás na katedře má výrazně omezené a vlastně se jich týká jediný předmět, a to jsou tam té statistiky. Tak já děkuji takhle za vysvětlení, určitě matematiky není důvod se bát. A další otázkou je, zdali je šance získat po úspěšné absolvování studia pracovní uplatnění i v jiné společnosti v rámci VV, kromě Škoda Auto. A na to bych se možná zeptal Věrky a může to pojmout třeba i z toho zahraničního pohledu. Děkuji za tuto otázku. Rozhodně ano. Naši studenti mají v současné době 100% uplatnitelnost, to znamená, že žádný z našich absolventů se nestane zaměstnaným. A naši studenti získávají vlastně svoji práci, jak tady u nás Mladé Boleslavy ve Škoda Auto, tak i v jiných firmách automotiv a zároveň i určitě v jakýchkoliv jiných firmách, protože to vzdělání je opravdu všestranné. Rozhodně je možnost pro naše absolventy zůstat i v zahraničí, a to ať už prostřednictvím té povinné praxe nebo nepovinné praxe v rámci programu Erasmus+, na kterou mohou tedy studenti vjet, tak rozhodně i mimo ní, protože naši studenti jsou i jazykově dobře vybavení, takže pro ně určitě ta možnost existuje u nás v zahraničí. Super, tak já ti moc rád děkuju za skvělou odpověď. Další otázku tady mám od slečny Lucie. Zdali je absolvent vaší školy nějak zvýhodněn, pokud se hlásí přímo do Škoda Auto? Tady bych si dovolil odpovědět já. Škoda Auto samozřejmě nepreferuje studenta té či oné vysoké školy, takže naši studenti mají stejné příležitosti jako z ostatních vysokých škol. Nicméně my jako Škoda Auto Vysoká škola jsme založení automobilkou Škoda Auto a naše studijní programy a specializace jsou vytvořené právě ve spolupráci s manažery Škoda Auto, kteří právě formují tyto předměty, tyto specializace a obory tak, aby potom našli na trhu práce co největší uplatnění, a nejenom ve Škoda Auto, ale celkově ve vyvíjící se světě. Takže dalo by se říci, že jsme zvýhodněni tím, že protože studujeme to, co Škodovka chce. Dalo by se tak říci neoficiálně. Tak, teďka bych se ještě rád zeptal, když jsme mluvili o tom novém nástupu a jak poznat naši školu, tak ještě jednou pana Kasala, jakožto předsedy univerzitního sportovního klubu a hlavně hlavního organizátora adaptačního pobytu. Mohl byste nám ještě říct pár slov o tom, jak to probíhá, jestli to je pro studenty, jestli tam něco učí, jestli to je sportovní a tak dále, jak dlouho to trvá, pár informací. Děkuji tomu adaptačnímu pobytu. Tak ten adaptační pobyt, jak už jeho název vlastně říká, tak slouží právě k tomu, aby se studenti adaptovali na nástup do nového prostředí. Takže určitě se tam nic neučí, probíhají tam nějaké výukové lekce, to určitě ne. Ten program je založený na takových teambuildingových aktivitách, které řekněme vyplňují přibližně 50% toho času tam stráveného, a ten zbylých 50% toho času je v podstatě určen tomu, aby tam zcela volně studenti se seznamovali se svými novými spolužáky. Snažíme se i ubytovávat tak, aby byly vždycky pohromadě děti, kteří mají něco společného, ať už ten studijní obor, nebo místo studia, ať už tedy v Boleslavi nebo v Praze. A to středisko skutečně je velmi dobře vybavené z hlediska možností sportovat. Je se tam volně vaří, si myslím, večer děláme nějaký tradiční ohníček, a je to takové neformální setkání, kde ale probíhají i takové, řekněme, kratší vstupy od různých oddělení z naší školy. Účastní se toho i pan rektor a další členové vedení školy, tak aby v krátkosti a v neformálním prostředí, z neformálních podmínek poskytli novým studentům co nejvíce informací, které potom můžou výrazně pomoct urychlit tu adaptaci na to studium. Tak já moc krát děkuji panu Kasalovi za krásný popis adaptačního pobytu.
A máme tu další otázku, a to od Veroniky. V jakých jazycích se u nás dá studovat? Samozřejmě všechny programy i specializace, které nabízíme, se vyučují v českém jazyce, plus potom následně vybrané z nich vyučujeme i plně v anglickém jazyce. To jsou jediné dva jazyky, které momentálně nabízíme vlastně pro toto plné studium. Konkrétní nabídku předmětů nebo těch oborů, které se vyučují v angličtině, naleznete na našich webových stránkách www.savs.cz v kategorii pro uchazeče, kde vlastně uvidíte váš konkrétní obor a zda se studuje v Mladé Boleslavi či v Praze. Takže tam určitě naleznete všechny potřebné informace. Další otázku máme od Maxima. Dobrý den, jsem z Ukrajiny, také mám v plánu vstoupit na vaši univerzitu. Je pro cizince obtížné studovat? Na to bych se asi možná zeptal Jirky, jakožto zahraniční oddělení, tak Jirko, co myslíš? Já si myslím, že obtížné je to určitě z hlediska, řekněme, určitého kulturního šoku, který zažije student, který přijde z cizí země do jiné země, a určitě i z hlediska komunikace v jazyce, který mu není mateřský, to znamená v angličtině nebo češtině. Nicméně troufám si říct, že zrovna u nás na škole jsme cizincům otevření, máme tady hodně studentů z Ruska nebo z Ukrajiny, všichni jsou k ním vstřícní a myslím si, že tady ta spolupráce mezi všemi funguje, takže bych se toho určitě nebál. Naprosto s tebou souhlasím, Jirko, je to tak, takže určitě musíte mít obavy z toho, že by to bylo extra náročné a že byste to nezvládli. Další otázku máme od Honzy. Dobrý den, je možné vycestovat do zahraničí i při magisterském studiu? Kdybych zase mohl Věrku zase zahraničí, tak odpovědět. Určitě. Vycestovat je možné jak na bakalářském stupni studia, tak i na magisterském. Platí, že v obou těchto stupních studia je možné vyjet maximálně na 12 měsíců, při kterých dostanete podporu v rámci programu Erasmus+, a můžete vyjet jak na praxi, tak na studijní pobyty, to čistě na vás. Takže to bylo teda zahraničí i na magisterském studiu. Potom se nás ptá Terka, zdali je možné získat na Škodaltu vysoké škole nějaké stipendium. Terko, určitě naše škola nabízí stipendium jak pro začínající bakaláře, tak pro začínající magistry. Jedná se tedy o stipendia pro prezenčně studující studenty, to znamená ty, kteří docházejí do školy a studují denně. A stipendii máme několik možností, jak se do toho dostat. Taková ta primární a největší je tzv. Motivační program, do kterého si student podá přihlášku v rámci prvního kola přihlášek, které je stanoveno na 30. dubna 2021. Vlastně máte několik možností, jak se do tohoto programu dostat. Jedna z nich je, že se zúčastníte obecných studijních předpokladů společnosti SCIO, jejich národních srovnávacích zkoušek, a zde dosáhnete percentu 75 a vyššího, to je první možnost. Další možnost je, že budete excelentní student na vaší střední škole, kdy se vám za první, druhý, třetí a pololetní čtvrté vysvědčení podaří dosáhnout průměru do 1,5. A třetí možnost, jak získat plné stipendium na naší vysoké škole, je, že budete maturovat z matematiky plus a odmaturujete s percentem 60 nebo vyšší. To je ten hlavní plný motivační program, kdy po celou dobu studia získáte plné stipendium. Pak máme ještě nově možnost, že můžete získat poloviční stipendium, a tam je to obdobné, že si opět zkusíte ty obecné studijní předpoklady o společnosti SCIO a na tu polovinu vám stačí jenom 60%. Dále potom nabízíme i prospěchová stipendia, to znamená, že po prvním akademickém roce, to znamená první zimní semestr a druhý letní semestr, pokud se vám bude u nás dařit, ta získáte studijní průměr, vážený studijní průměr do 1,8 nebo do 1,5, tak s tímto průměrem můžete získat až desítky tisíc ročně v rámci odměn pro talentované studenty. Tak to by bylo tedy o stipendium. A pak se ještě ptá Verča, ohledně výhry stipendia, co musím splňovat pro možnost zúčastnit se výhry. Zde tedy mám nejspíš Verča na mysli to, o čem jsem mluvil na začátku, a to tedy to stipendium, o které soutěžíme na našich stránkách ŠAVŠ a na stránkách naskokpřestartem.cz. Tam vlastně okovaci na tyto stránky najdete, tam už vás to, řekl bych, pěkně navede. Stačí tam zadat svoje údaje, vyplnit si tu přihlášku a budete automaticky slosováni do této soutěže. A potom se nás máme další otázku. Dobrý den, kam všude se dá přes Erasmus vyjet? Jde to i mimo Evropu? Tak zase zahraničí bych se zeptal Jirky. Určitě děkuji.
Tak, v současné době nabízíme přes 60 partnerských univerzit po Evropě, kam je tedy možné vyjet v rámci programu Erasmus+. A na praxi je možné vyjet v podstatě do jakéhokoliv podniku, kde si tu praxi zvládnete sjednat. To znamená oslovit podnik a pokud tam pro vás bude mít to praktikantské místo, tak můžete vyjet, my vám určitě tu finanční podporu poskytneme. Program Erasmus+ se nicméně vztahuje pouze na evropská studia, je to tedy program Evropské unie. Naše škola nicméně nabízí i možnosti výjezdu mimo Evropu, a to sice například na studiu do Číny, do Vietnamu, nově třeba také do Izraele nebo do Indie. Na to se potom vztahuje, řekněme, jiný finanční program, ne program Erasmus+. Každopádně ta možnost tady je. Tak já ti, Věrku, děkuji za krásnou odpověď na téma Erasmus a pak nám ještě slečna Veronika píše ohledně praxe během studia, jak a kde probíhá a jaké má možnosti. Co se týče tedy praxe během studia, ne tedy ta pětiměsíční povinná v pátém semestru, troufám si říct, že většina studentů naší školy, až drtivá většina studentů naší školy, tuto průběžnou praxi využívá. A primárně se jedná hlavně o zaměstnavatele Škoda Auto, kde student na základě, dalo by se říct, dohody s tamým oddělením, které si vybere, které vytvořilo projekt praktikanta, tak se domluví na konkrétních dnech a hodinách, kdy tam dochází a vlastně v kombinaci se svým rozvrhem na naší škole kombinuje tu výuku u nás a praxi právě přímo například ve společnosti Škoda Auto. V průměru si myslím, že se jedná tak o 2-2,5 dne v týdnu, takže naše možnosti rozvrhu to určitě umožňují, protože máte možnost si tento rozvrh částečně sami sestavit tak, abyste měli právě co nejvíce času právě například pro vaše stáže. Není povinnost určitě stáž vykonávat ve Škoda Auto, ale i u mnoha různých ostatních firm, ať už v automotive průmyslu, po případě různých konzultantských firmách, v bankách a obdobně. Takže to bylo tedy k praxi. Pak se nás ještě Verča ptá, jak náročná je u vás matematika. Tak to bych sem zase pana Kasala poprosil, jak si myslíte, že je ta matematika náročná? Tak samozřejmě náročnost matematiky je dost značně subjektivní záležitost, každý to vnímá trošku jinak. Samozřejmě pro někoho jsou třeba těžší ty začátky, zvláště pokud, řekněme, přichází ze střední školy ne úplně zcela dobře připraven, ale musím říct, že si myslím, že se snažíme tu výuku tady dělat moderně, snažíme se do toho zapojit i počítač, snažíme se, máme připravené, myslím, velmi dobré studijní pomůcky, které to usnadňují to studium. A kdybych měl se pokusit rozptýlit nějaké obavy, tak musím říct, že za mnoho let, co tady působím, tak skutečně bych mohl takřka na prstech jedné ruky spočítat studenty, kteří se opravdu snažili a opravdu to nezvládli. Absolutní minimum. Takže pokud někdo zažívá v těch předmětech u nás na katedře neúspěch, tak si to budu tvrdit, nevím, si to děvšata potvrdí, že to je z 90% zapříčiněno nikoli v dispozicemi, které k tomu mají, ale spíše to otázka píle a toho přístupu. Takže prostě mnohem častěji se setkáváme s tím, že to někdo v úzovkách vzdá předem třeba v půlce semestru, s tím, že si to zapíše až třeba v dalším semestru znovu, než že by se opravdu snažil, ať on se nezvládnu to takový studium, to je absolutní minimum. Já bych si troufla doplnit, že to se týká vlastně všech předmětů, nejenom matematiky. Pokud k tomu budete přistupovat svědomitě a plně, tak není jediný důvod, proč byste neměli uspět. Přesně tak, taky naprosto souhlasím, není důvod se matematiky bát a kdo si myslíte, že matematikou nejste úplně políbení, tak nebojte, nejenom pan Kasal, ale i řada našich dalších skvělých pedagogů z katedry kvantitativních metod vám určitě pomůže s vašimi problémy v konzultačních hodinách a tak dále. Samozřejmě skupiny studentů si navzájem pomáhají, fungují tu různé, dalo by se říct, podpůrné skupiny. Máme tu i kurz z matematiky vlastně před startem, který nabízíme, abyste si osvěžili své středoškolské znalosti a abyste se zase dostali do té matematiky. Takže to byla teda odpověď pro Veroniku. Dále se nás ptá Míra. Dobrý den, mohu se zeptat, kdy mám zaslat žádost o stipendium, mohu ji zaslat nezávisle na přihlášce na školu po dokončení testu Matematiky plus. Takže přihlášku nebo žádost o stipendium můžete poslat nezávisle na přihlášce studijní určitě.
A co se týče té maturity z matematiky plus, tak můžete si určitě tu přihlášku podat už dříve a potom zpětně doložit ty vaše výsledky, to určitě problém není, tak by to vlastně teoreticky mělo mít. Potom se nás ptá slečna Jana, zda-li stipendium může vyhrát i cizinec. Janí samozřejmě může vyhrát cizinec a dokonce minulé vyhrál. Potom se nás ptá Terka, jestli bude záznam dnešního vysílání. Terku, určitě, nebojte se, záznam samozřejmě bude, naleznete ho tady na našich stránkách. Tak, potom se nás ptá Lucka, jestli má naše škola vlastní koleje, po případě ubytovnu. Tak na to bych se zeptal jedné ze studentek, jestli bych chtěla se toho ujmout. Tak já jsem to teda ujmu, tak v současnosti teda nemáme ani kolej, ani ubytovnu, ale nabízíme ubytování vlastně prostřednictvím tady penzionu, jestli se to dá říct, tady kousek od školy na starém náměstí, tak tam si můžete zařídit kolej nebo takové jakoby ubytování, tady právě kousek, anebo tady na Karmeli je vlastně budova taky, kde studenti vlastně pobývají. A co vím, tak právě hodně jakoby našich kolegů studentů mají být to pronajaté byty tady tady v Mladé Boleslavi nebo tady celkově na Karmeli a združují se a být takhle spolu. Ale celkově tak nebo kolej jako takovou tak nemáme. Máme vlastně tady ty možnosti ubytování. Tak pokud bych mohla doplnit, tak já zrovna jsem zdaleka, takže toto téma jsem zrovna musela řešit. Našla jsem si nakonec sdílený byt s ostatními studenty, je to asi nejvýhodnější varianta. Ty ubytovací kapacity, které naše škola má nasmluvané, nejsou vysoké, to znamená, mnoho lidí se tam nedostane. Je určitě pohodlnější bydlet v bytě s partou studentů, které třeba znáte, jsou to vaši spolužáci, rozumíte si. A myslím si, že není problém to ubytování sehnat. Funguje tady to, že vlastně studenti, pokud nějaký byt opouští, tak s ostatními studenty prostřednictvím našich facebookových stránek nebo toho akademického informačního systému tuto informace sdílejí, že bude volné místo. Takže určitě není problém, že to ubytování sehnat. Ale upozornila bych na to, že je potřeba to začít řešit včas. Tak to teda byla odpověď pro Lucku ohledně kolejí, po případě ubytování. Dále se nás ptá Tomáš, dobrý den, je hodně matematiky v oboru průmyslový management a je náročná, děkuju. Tak tady zase asi na pana Kasala, ohledně teda nového oboru průmyslový management, tak je to tam s tou matematikou? Tak průmyslový management, jak už název toho programu říká, má samozřejmě blíž k těm exaktním oborům než třeba jiné studijní směry. Ale co se týká výuky matematiky, tak ten základní kurz, to znamená ta matematika 1, matematika 2 a pak následně ve druhém ročníku dva předměty, které se týkají statistiky, tak ten je společný pro všechny ty obory, které mají ve svém studijním plánu tyto předměty. Takže ta obtížnost tam není nějak vyšší, je stejná jako pro ostatní obory a řekněme ta profilace toho oboru průmyslový management je spíš řešena dalšími jinými předměty. Takže děkujeme Tomáši, teda jak jste slyšel, matematika je schodně pro většinu oborů u nás a pak už následuje ta vaše profilace na ten průmyslový management. Dále se nás ptá Honza, jaká je výše školného při magisterském stupni studia a je možnost nastavit splátkový kalendář? Jestli by se to některá z děvčat chtěla odmout zase? Tak pojďme se normálně. Můžu to zkusit, jo. 32 tisíc. Je to 32 tisíc na semestr v magisterském stupni studia. A je možnost si toto vlastně rozdělit na dvě menší splátky, přičemž jedna bude na začátku studia a druhá v polovině. Ale předtím jsem mluvil o těch stipendiích, na které se nás ptala Lucka, tuším. A stipendia samozřejmě nabízíme i pro magisterské studium. A zde máte možnost získat zase ten plný motivační program, a to tím, že v průběhu vašeho bakalářského studia získáte vážený studijní průměr do 1,5 a tím pádem, pokud se umístíte mezi nejlepšími, získáte studium u nás zadarmo, a to i na inženýrovi. Popřípadě pokud se vám podaří v rámci nějakého výzkumu či grantu publikovat článek v odborném recenzovaném časopisu, tak to naše škola také velmi uvítá a ocení také plným stipendiem pro navazující magisterské studium. Další takové, dalo by se říct, ministipendium je, pokud se vám podaří bakaláře dostudovat do průměru 3,0, získáváte slevu ze školného na magistru tak, aby se tato cena zase vyrovnala na bakaláře, což jsou teda 3 tisíce za semestr. Já
Já bych se teda ospravedlnila, tak důvod, proč jsem si tou částkou nebyla jistá, je právě ten, že se nacházím v motivačním programu. Takže Věrka u nás bude zadarmo, jakož je šikovná a byl nás zadarmo. A potom se nás ptá Radek, dobrý den, nabízíte obor zaměřený i na technické záležitosti, například informatika, informační bezpečnost. Tak dalo by se říci, že základ, nebo společný základ většiny našich oborů a specializací obsahuje právě předměty typu informatika, informační systémy a to je společné všech. A potom jsme nově otevřeli i obory pro bakaláře, průmyslový management a informatika. A tam právě už se konkrétně zaměřujeme například na tu kyberbezpečnost, na sítě a obdobně. Určitě, když jste na našich webových stránkách, naleznete sekci studijních plánů, tam to budete mít všechno vypsané, máte tam konkrétní, kompletní studijní plán, kde jsou ty předměty dle jednotlivých semestrů vypsány. A potom v našem akademickém systému si ten daný předmět můžete dohledat a přečíst si i konkrétní sylaby, což jsou vlastně takové charakteristiky těch jednotlivých předmětů, takže si už dopředu můžete udělat obrázek o tom, co vlastně u nás budete studovat. Takže to byl tedy Radek. Dále se nás ptá Péťa. Dobrý den, mohli byste přiblížit váš program Study and Work, časová náročnost a jiné? Děkuji. Tak, co se týče teda programu Study and Work, tak je to vlastně program, který spojuje jak studium, tak vlastně práci. Teďka teda hlavním vlastně zaměstnavatelem je Škoda Auto, ale řeší se teďka i další firmy, nabírají se i další firmy, na kterých vlastně může student pracovat. A Study and Work, vlastně ten program spočívá tedy v tom, že zároveň studujete a chodíte do práce, ale stále máte status studenta. To znamená, že to není tak, jako při třeba dálkovém studiu, že vlastně status studenta ztrácíte. Je to vlastně dotované i tak, že časově je to vlastně na půl škola, na půl práce, jestli se to tak dá říct. A více samozřejmě na našich webových stránkách, tam se o tom dočtete úplně vše i možnost, kde se přihlásit. Přesně tak, a členové tady toho nově nabízeného programu mají jedinečnou možnost, že získají nejenom své platové ohodnocení ze společnosti například Škoda Auto, ale dostanou právě stipendium od této společnosti a dostanou stipendium i od naší školy. Takže finančně se to velmi vyplatí a pokryje to náklady na studium úplně s přehledem a ještě vám mnohem zbyde. Takže kdybyste se na to chtěli dívat z finanční stránky, tak tento program je určitě velmi výhodný. Zároveň ale nejde se na to dívat právě jenom z pohledu peněz, ale získáte vlastně bezprostřední konkurenční výhodu v tom, že už na konci svých studií budete mít v životopise takovou položku, kterou nemohou disponovat ostatní studenti například na jiných a na veřejných vysokých školách. Dost možná budete mít rovnou práci, protože si vás ta daná firma nechá. Přesně tak. Tak potom se nás ptá Míra, mohu se ještě zeptat, jak funguje buddy program a kdy se dostanu do facebookové skupiny, abych se dohodl na společné bytě s ostatními studenty. Takže otázku buddy programu by jsem se zeptal Ivči. Určitě. Tak co se týče vlastně buddy programu, tak tam hlavní možností, jak se vlastně do něho zařadit, tak je to, že vyplníte přihlášku. Jakmile vyplníte přihlášku, my vás registrujeme v systému, to znamená, že vám obratem přidělíme buddyka, vybereme vám vlastně takového buddyka, který se k vám nejvíce hodí, to znamená oborem studia, právě tím regionálním rozdělením a tak dále. A ten vás následně už kontaktuje. Kontaktuje vlastně zejména hlavně prvním oslovením na e-mailu, dále potom už je to na vás, jestli spolu komunikujete přes telefon, jestli se scházíte, jestli si píšete na Facebooku a tak dále. Takže to je vlastně hlavní asi způsob, jak se do toho buddy systému dostat. Takže to bylo tedy buddy systém a komunikace ubytování. Pak máme ještě dotaz od Verči, kolik studentů naše škola každoročně přijme. Tady je důležité poznamenat, že není žádné maximum, které bychom přijímali. Jak jsem říkal, nedělají se u nás přijímací zkoušky, takže dalo by se říct, že naše škola přijme tolik studentů, kolik je kapacitně schopna zvládnout tak, aby byl zachovaný vysoký standard naší výuky. Takže to asi tak k této otázce. A další otázku máme, pokud chci studovat jeden z programů v Praze, je potřeba dojíždět na nějaké předměty do Mladé Boleslavy. Tady to potřeba určitě není, pokud je ten daný obor nebo program či specializace vyučován v Praze, tak je kompletně vyučován v Praze. Personální zázemí je stejné jako Mladé Boleslavy, kdy vyučující z Mladé Boleslavy do Prahy dojíždí, takže vy nemusíte do Mladé Boleslavy dojíždět vůbec. V Praze je také zázemí, které sdílíme s Vysokou školou ekonomiky.
Českou, takže tam máte k dispozici rozsáhlou knihovnu, je tam k dispozici kantýna pro studenty, zástupkyně studijního oddělení, odpočinková zóna a je to kompletně vybaveno tak, že do Mladé Boleslavy dojíždět nemusíte. Samozřejmě je zde i nabídka toho, kdybyste chtěla dojíždět do Mladé Boleslavy, tak určitě není problém a můžete, ale nemusíte. Potom se nás ptá Honza, jak funguje USK a jaké sporty provozujete? Tak to je otázka na pana Kasela. Tak to USK bylo založené zejména kvůli podpoře volnočasových aktivit, protože tělesná výchova jako předmět se u nás nevyučuje ve škole, takže tak je ta činnost také organizována, je to tedy většinou ve všední den odpoledne, kdy probíhají takové tréninky, se dá říct. Záleží to na zájmu studentů, takže máme tady tradičně silnou skupinu chlapců, kteří se věnují fotbalu, poměrně silnou skupinu lidí, kteří chodí si zahrát volejbal. Florbal je taky populární sport, který organizujeme a samozřejmě příležitostně i nějaké další sporty jako lyžování, cyklistika, nějaké výlety třeba na lodi a podobně. Takže v zásadě univerzitní sportovní klub nabízí jakoukoliv sportovní aktivitu, o kterou mají studenti zájem. Záleží to jenom na tom, jak moc chcete být aktivní. No a zároveň taky to je další taková oblast činnosti toho klubu. Můžeme vám zajistit nějakou podporu z hlediska nějakého výkonnostního sportu, takže budeme velmi rádi, když se na nás budou obracet studenti, kteří jsou dobří v nějakém sportovním odvětví a určitě budeme rádi, když se podaří je zapojit do akademických soutěží, kde by reprezentovali naši školu. Přesně tak, přesně jak říká pan Kasál, univerzitní sportovní klub je tady pro studenty, kteří vlastně chtějí mimo to samotné studium trávit časy se svými spolužáky, zacvičit si, pobavit se, takže určitě doporučuju si podat přihlášku po tom, co budete u nás studovat do univerzitního sportovního klubu a získáte možnost účastnit se několika různých sportů vlastně za finančně velmi výhodných podmínek díky různým grantům. To byla teda odpověď pro Honzu a teď bych se ještě zeptal Ivči takovou otázku, proč jsi vlastně vybrala Škoda tu vysokou školu a proč ne třeba jinou, co tě k tomu přesvědčilo? Tak mě při výběru vlastně vysoké školy nejvíc tady přesvědčilo to, že vlastně na Škoda Auto Vysoké škole máme přesně tu praxi, o které už jsme tady se několikrát zmiňovali, tak je to prostě benefit, který na jaké vysoké škole není. Takže je to asi tak za mě největší bonus, proč já jsem si vlastně tady tu školu vybrala, protože prostě půjdu z vysoké školy a už vlastně budu mít nějakou praxi, kterou v současnosti každý zaměstnavatel potřebuje. Takže to bylo asi u mě, proč jsem si to tady vybrala. A kdybych se mohl zeptat tebe, Verko, co tě přimělo k tomu zvolit si naši vysokou školu a ne nějakou jinou? Tak souhlasím s Ivčou, co se týká té praxe. Určitě to byl jeden z faktorů, který mě přiměl k tomu rozhodnutí, protože to je opravdu unikátní. Další věc byla, že naše škola umožňuje právě ty zahraniční výjezdy, a to ve velké míře, což byl další takový podnět pro mě. Mým snem bylo vyjet na praxi do Bentley od té chvíle, co jsem se o této možnosti dozvěděla na dní otevřených dveří, a tento sen se mi splnil. Takže určitě to byl další důvod. A také ten studijní obor nabízený, byl to vlastně tehdy nově otevíraný studijní obor řízení lidských zdrojů, ten mě zaujal, bylo to něco, co mě bavilo a čemu bych se chtěla v budoucnosti věnovat, takže proto jsem se rozhodla. Takže já děkuji Verce za odpověď. Další otázku jsem tam zahlít, jestli budeme pokračovat v této sérii online Open Days do Škoda Auto Vysoké školy. Určitě budeme a dozvíte se tam spoustu dalších informací, nejenom těch zásadních, ale vzhledem k tomu, že budeme mít zase jiné hosty, tak se dozvíte i spoustu informací od nich a z jejich působení. Další termín tohoto online dnu otevřených dveří je naplánovaný na 14. leden příštího roku. Následuje potom ještě únorový termín dvakrát a potom březnový a končíme v dubnu. Takže určitě budeme rádi, pokud se k nám připojíte i příště. Tak teď se podívám, jestli máme nějaké další komentáře nebo otázky. Tak, Honza se nás ptá, že na stránkách narazila informaci, že je pro studenty také program Study and Drive. Jak to funguje? Určitě jsem rád, že Honza sleduje naše stránky a je informovaný. Co se týče tohoto programu, je také relativně nový pro naše studenty. Tuším, že existuje druhým rokem momentálně.
A tady ten program je unikátní v České republice pro studenty vysokých škol, jelikož naše spolupráce se Škoda Auto je vlastně už tak úzká, že naši studenti získali možnost, pokud budou mít zájem, získat vozy na operativní leasing za stejných finančních podmínek jako kmenoví zaměstnanci společnosti Škoda Auto. To znamená, že budou si moci na 12 či 15 měsíců, záleží od modelu vozidla, vybrat toto auto na operační leasing. Jsou tam vozy od Citygo, přes Fabii, Scalu, až po Superba a Kodiaka. A můžete si to navolit v konfigurátoru přímo zaměstnaneckém pro zaměstnance Škoda Auto, či veřejně dostupném. A následně vám bude započtená, dalo by si říci, sleva právě pro ten program Study and Drive, který se ve Škoda Auto nazývá program Mezi námi. Takže určitě každý student má možnost si o to zažádat a získat tak vlastně zcela nový vůz na operativní leasing na 12 až 15 měsíců. Takže to byla ještě odpověď pro Honzu. A já si myslím, že Erasmus jsme zmínili, Buddy System jsme zmínili. Ještě pokud máte někdo nějaké otázky, určitě neváhejte a zeptejte se nás, ještě tu pro vás chvilku budeme. Takže poslední otázku teda stále Honza, Study and Drive. Takže já si myslím, že bychom vám rádi poděkovali teďka za vaše otázky. Určitě jsme moc rádi, že se k nám připojili, bylo to super. Nezapomeňte samozřejmě se na náš další termín připojit, kdyby vás cokoliv zajímalo. Takže 14. ledna si zapište, budeme se zase na vás tady těšit. Kdyby vás cokoliv zajímalo, na našich webových stránkách jsou kontakty, na studijní oddělení, zahraniční oddělení, určitě neváhejte, pište, volejte. A zároveň ještě jednou připomínám www.naskokpredstartem.cz, kde máme soutěž a můžete vyhrát roční či semestrální plné stipendium. To je tedy od nás vše, já bych se vám rád poděkoval i za naše hosty a kolegy a mějte se krásně a uvidíme se zase znova v letu.